Druhý svátek vánoční, tedy svatého Štěpána, oslavují v Bouslavicích již tradičně. V místním kostele Nejsvětější Trojice je pro všechny obyvatele připraven koncert. Ten je zde organizován římskokatolickou farností Bohuslavice. Na programu se představil s pásmem vánočních písní místní chrámový sbor. Ten byl doprovázen i různými hudebními nástroji, jako je klavír, flétna, klarinet a další. Vystoupí s nacvičeným programem, který připravila magistra Marie Kocurova. Tento koncert byl jednou z krásných chvil ve slavnostním vánočním čase. Chrámovému sboru i schole bych chtěl poděkovat za celoroční práci při nacviku duchovních písně i při doprovodu mši svatých. Z Bohuslavic Markéta Janíková.